Vítám vás u dalšího videa. Dnes budeme mít na tématu zeměkouli a její pohyby. Jako první si něco řekneme k tvaru Země. Země není dokonalá koule. Je zploštělá na pólech, má nepravidelný tvar. Toto je tvar Země. Důkazy kulatosti Země. Zakulacený obzor, pozorování z vesmíru, částečné zapnění Slunce. Takhle můžeme poznat, že je doopravdy zeměkoule částečně kulatá. To je planeta Země. Takhle je vidět z vesmíru. Vypadá, že je dokonale kulatá, ale doopravdy není. Teď je na řadě model Země, neboli takzvaný geoid. Geoid je těleso omezené střední hladinou světového oceánu, probíhající myšleně i pod kontinenty. Teď si řekneme něco málo o pohybu Země. Tady máme rozměry Země. Poloměr Země je přesně 6378 km a obvod rovníku je přesně 40 000 km. Jak můžete vidět, zeměkoule se otáčí ze západu na východ. Přestože vychází slunce na východě. Na východní polokouli je teď den a naopak na západní polokouli je teď noc. Zeměkoule vykonává dva pohyby. Otáčení kolem slunce a otáčení kolem své osy. Doba trvání jedné celé otočky kolem své osy trvá Zemi 24 hodin. Za střídání dne i noci může přesně toto otáčení. Teď jsme si povídali o otáčení Země kolem své osy a přesuneme se na otáčení Země kolem Slunce. Země obíhá kolem Slunce po eliptické dráze proti směru hodinových ručiček. Vzdálenost Země od Slunce není stálá, protože eliptická dráha nemá tvar dokonalého kruhu. Rozdíly vzdáleností Země od Slunce se neprojevují střídáním ročních období. Úhel dopadu slunečních paprsků na zemský povrch se díky sklonu zemské osy během roku mění. Jeden oběh Země kolem Slunce trvá 365 a čtvrt dne. Rozdíl s kalendářním rokem se vyrovnává jednou za 4 roky prostřednictvím zařazení přestupového roku, který má 366 dnů, neboli 29. února. Toto je konec tohohle videa. Díky, že jste sledovali až do konce. Jak vidíte, v tomto videu používám jednoduchý globus. Toto si můžete vyzkoušet i u vás doma. Stačí k vám jen světlo z baterky nebo z mobilu, zeměkouli neboli globus a tmavou místnost. Kdybyste mě chtěli podpořit, dejte like na tohle video a odběr tomuto kanálu. Díky moc za vaše sledování.